Strana 34, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte. Aha, matematický diktát. Tak, budu diktovat příklady, ale když se tady dívám, tak tady jsou některé příklady trošku těžší, takže nebojte, u těch příkladů vám nechám víc času, jo? Takže se do toho pustíme. 723 minus 500 rovná se

plus 381, nebojte pomalu, 235 plus 300 plus 80 plus 1 rovná se 616. 650 minus 80 rovná se

573. Tak, stíhali jste, bylo to dost náročné, ještě si to pro jistotu všechno projdeme, jestli jsme neudělali chybu, vypadá to, že ne. Pokud jste stíhali, tak teda opravdu jsem rád, že tak dobře a rychle počítáte, no a pokud ne, tak ještě nějaké jiné příklady a tak žádný učený z nebe nespad, jestli ještě to na nějakých příkladech natrénujete.